Tak čau, dneska já jsem pan X a dneska bych se s váma chtěl pobavit o jedné sérii a to, jak vyráběl bych jednoduché z papíru zbraně, které jsou celkem i bezpečné. Tady mám třeba na ukázku nůž karambit, který na něj mi přivedl kámoš, abych ho začal vyrábět a ve škole ty zbraně prodávám a pěkně mi to vydělává. No například tady mám ten vrhací nůž, ten je ještě ve vývoji, na tom se bude pracovat. A pak ninjaky, to jsou mi nejoblíbenější zatím věci na prodej. A když tak, kdyby se mi dařilo, tak bych udělal i speciál. Vyrobil jsem si takovýhle kladivo bezpečný. Tak to by ještě tak udělal nějaký speciál. Uvidíme. Tady mám ještě na ukázku štít vlastně, celkem pevnej. Vlastně skládá se z 3 bodů. 1, 2 a tady je izolepa vlastně, takhle ještě vidíte. Jinak tady mám schovaný nůž, který nevypadne z toho, krásně drží. Je pevnej a krásně se tam dá zasouvat. Já si ten štít nasadím a ukážu, jak to je vlastně. Takhle prostě mám štít, drží a takhle to vypadá zevnitř. Prostě jako je jednoduchý štít. Jo, jinak k tomu jsem se ještě nedostal, vlastně tak já už budu vystupovat, já už nebudu tajný. Sice mi to trvalo jen chvíli, ale já prostě vlogy natáčet je velmi těžký. A ještě jedna věc, budu se uvádět jako Jirka, protože pan X mě je takový divný říkat si. Takže do komentářů mi napište, jestli byste tuhle sérii chtěli a po případě mám ještě spousta dalších zbraní, ale ty teďka mám někde k nedostání. Například tady mám ještě takovýhle meč, ten se mi sice moc nepoved, ale a nebo naopak díku a pak mám ještě velký meč. Díka prostě. Je to vlastně všechno z izolepy, papíru, po případě kartonu a vevnitř po případě vystužený dřevem. A nebo například tohle kladivo jsem dělal stavící pistolí, tady ty rohy jsou vlastně, zevnitř je vlastně kostra. Jak se to jmenuje? Z papíru prostě. Já to možná mám ještě vyfocený, tak vám to ukážu. Někde by se tady možná mělo objevit, uvidíme. A s tím kladivem jako ono je celkem jako pevný, ale když s tím mlátíte, tak se vám to opotřebuje. Je to prostě takový nepoužívaný, takže já ho nepoužívám. Taky padla na to už tu na izolepy, spousta izolep jsem ještě vyplýtval. No tady vlastně tohle je z malých těch zbytků z izolep a celkem takový drží. Jako. Vypadá to fluorově, ale není. Pak tady mám ještě z dračího doupěte, vlastně chodím. Byli jsme na lárku, tak jsem si vyráběl takovou sekeru. Teda ta je už zlomená, protože prostě mi se nějak nepovedlo. No. Tady prostě je to ohebný. Prostě, když vám to ukážu, vám to nejde vidět, ale prostě tady už je to, tady je vlastně to. Potom, co jsem to dělal, co se to zlomilo, tak tady je vlastně dřevo, takový tyčky, proto se to hrká. Tady jsou drátky a izolepu potažený ještě. To je všechno vlastně všechno, co na tom je. Samozřejmě jak ještě tady můj tam, aby to nebolelo. Já to krásně už bojuju. Jinak vyrábím i na ty zbraně pouzdra, já se s tím vlastně tak trochu nevím, se s tím dá říct živím, ale docela hodně se na tom vydělávám. Jsem si vydělal přes nějakých 90 korun. Mám to vlastně, prodávám ty zbraně ve škole, on to chcou na zakázku, teďka jsem s tím začal a
Mám hodně zakázek. Fakt hodně. Fakt to nestíhám už vůbec teď. Ještě k tomu, když jsou štíty, tak já nemám ty zbytky sizole. Jo, říkáte si, mám tohle, ale to je moc velký. No. Ve škole mám ještě meč, takovej, ten bych vám když tak ukázal. Možná s ním mám taky fotku. A to by bylo asi všechno, co bych vám chtěl říct. Jo, tak díky za zhlídnutí. Do komentářů pište, jestli chcete, abych tu sérii vydával. Pořád přicházím na nový zbraně, takže určitě. Sice by nějaký byly horší, nějaký menší. Teď budu dělat možná i zbroje. To ještě uvidím, ale z začátku no. Takže do komentářů mi napište, jestli byste chtěli. Like potěší a